krásný den. Vítejte u 1. srpnového expresu Hradce Králové. Jsem ráda, že i v létě jste s námi. Stavba sportovní haly v Pouchově bude dokončena na podzim, a to včetně sociálních zařízení, šaten i tribuny a parkoviště pro 46 aut. Hradecká radnice za ní utratí zhruba 50 milionů korun. Rozměr nové haly odpovídá dvěma volejbalovým hřištím. Sportovci si tu zahrají i basketbal, badminton a počítá se také s jogou, pilates a cvičením pro seniory. Momentálně se tady provádějí práce na obkladech a dlažbách vevnitř v budově. Potom instalace, jak elektroinstalace, tak zdravotechnika a vzduchotechnika. Bude to zařízení, které Hradci chybí, my bychom těch hal potřebovali víc, takže vůbec nepochybuji o tom, že se bude velmi hojně využívat veřejností. Bude tady volejbal, bude tady basketbal, bude se tu moci hrát badminton. Návštěvníky zaujme jedna anomálie. Do haly svítí slunce skrz šikmo vsazená okna. Je to téma, je to nadstandardní nebo avantgardní, jak bychom to řekli. Má to působit nějakým dojmem z pohledu estetického, je to asi v pořádku. Hala začne sloužit veřejnosti ještě letos. Její kolaudace je naplánovaná na říjen. Lenka Hindráková, Televize V1. Hradecké technické služby opravují unikátní chodník z druhé poloviny 19. století. Pravděpodobně se jedná o jediný takový v celé České republice. Projít se po něm v ulici Jana Koziny budete moct v září. Chodník byl za léta užívání poškozený a křivý. Aby ho pak dělníci složili správně do původního stavu, předem si ho nafotili. Na místě najdete pytle s kameny rozstříděnými podle barev. Jde pak k úpravě podloží, k nějakým dalším stavebním pracem. A závěrečná ta práce se bude skládat z toho, že vlastně ta kamenná dlažba bude ukládána do původního pískovcového lože, nebo tak, jak je dohodnuto s památkáři. Je speciální jak materiály, tak vyobrazením nějakých obrazců křížů na chodníku. My sice investujeme pouhých nějakých 640 tisíc korun bez DPH, ale všeobecně se tvrdí, že každá ta dlažební kostka nebo každá ta část toho chodníku má cenu zlata. Hradec opravil i další historický unikát, a to křížek ve Lhotě pod Strání, který loni poničil padající strom. Lenka Hindráková, Televize V1. Lůžka s nočními stolky, madrace, evakuační podložky i transportní vozík na lůžka. To vše teď Hradecká radnice schání do odlehčovací služby v Honkově ulici. Vybavení by mělo vyjít na téměř 3 miliony korun. Služba pro 35 klientů zatím vyšla magistrát na 58 milionů korun. Dokončeny už jsou vnitřní omítky, podlahy s vytápěním i klempířské prvky na střeše. Výstavba běží úspěšně k cíli. Firma Strabag nám dodá tu stavbu jako takovou a my teďka v této chvíli realizujeme vybavení odlehčovací služby lůžkami, zařízením, nábytkem a tak dále, aby co nejdříve bylo funkční a mohlo plnit svoji roli. Soutěž na polohovací lůžka, řekl bych tu asi nejdůležitější část celého zařízení, už byla ukončena a výherce byl vybrán. V současné době běží výběrové řízení na kancelářský nábytek a na nábytek, řekněme, ostatní. Věřím, že někdy do konce prázdnin, do půlky září, bude snad vysoutěženo. Odlehčovací služba by měla být kompletně dostavěna do konce roku. První klienti ji pak navštíví na začátku toho příštího. Lenka Hindráková, Televize V1. A náš expres je, milí diváci, u konce. Mějte se krásně a za týden se těším na viděnou.